16. května 2013 do pražské zoo za pouhou 1 korunu. Teď právě vstoupil 480. návštěvník. Rodina nosorožců, táta, máma a kluk. Slonům nejdříve navedli krmení a v 11 hodin je pustili, aby se nažrali. Thank you.
zoologické zahradě je mnoho dětí, školky, školy, jezdí tam po celé zoo vláček. A je tam jedna zajímavost, že u vchodu si rodiče můžou půjčit vozík a své děti můžou provést po celé zoo tak, aby jim nebolely nohy. V samoobslužné restauraci v areálu zoo jsme měli oběd, španělský ptáček z rýží a pivo kozel. A závěrem jsme se krátce prošli po nádvoří Trojského zámku.